Zdravím, já jsem Kája a vítám vás u týdenního přehledu. Dnes si něco řekneme o Klausovu populismu, ovčáčkově bohoslužbě a ruském stíhání kvůli soše maršála Koněva. V průběhu intra můžete hodit like a odběr. A jdeme na to. Václav Klaus, největší euroskeptik České republiky, rozhodl se, že když je ten koronavirus, tak je to parádní čas odejít z Evropské unie. Všude nyní hlásá, že by chtěl vypovědět Lisabonskou smlouvu a prohlásil, že to budou navrhovat na každé schůzi poslanecké sněmovny. Když svůj návrh neschválíte, budu ho předkládat na každé schůzi, která bude následovat. Abych pravdu řekl, tak mi to trochu připomíná takový to malý dotěrný dítě, co neustále dokolečka opakuje, já chci tohle, já chci tamto, i když možná v hloubi duše ví, že nic nedostane. To samé bylo, když navrhl, aby se poslanci na půl roku vzdali platu. Vždyť mu muselo být jasný, že to nikdo nepodpoří. Jenom si chtěl nahrát politický body. Jo, koukám, že pan Okamura nemá to místo největšího populisty České republiky až tak jisté. Velikonoce jsou svátky na nebevzetí Ježíše Krista. Osobně jsem ateista, takže tomu moc nerozumím. Čemu ale rozumím je, jak za socialismu komunisté pronásledovali církev právě proto, že narušovali komunistům jejich kult osobnosti. No okej, to všichni víme, ale proč to říkám teďka? Jiří Ovčáček, mluvčí prezidenta Zemana. Ale co je pro nás podstatnější, redaktor komunistických pseudonovin přednášel Bibli v katedrále svatého Víta. Moment. Chcete mi říct, že nějaký církevní hodnostář pustil komunistu, aby přednášel v kostele? Ano, přesně tak to bylo totiž. A víte, kdo ho tam pustil? Dominik Duka. My jsme fakt země paradoxu. Socha maršála Koněva. Kdo o tom ještě neslyšel, tak 3. dubna byla po řádném hlasování zastupitelstva Prahy 6 sejmuta socha maršála Koněva a odvezena do depozitáře. Na to konto prohlásili Rusové, že budou následovat odvetná opatření. No a v pátek 10. dubna už víme, co se stane. Rusové chtějí starostu Ondřeje Koláře trestně stíhat a výkon trestu by si představovali v Rusku. Jakože what? Jaký má sakra mandát to, že Rusové chtějí trestně stíhat někoho, kdo ze svého pozemku dá sochu do depozitáře? Zvlášť, když si to demokraticky zvolení lidé demokraticky odsouhlasili. Jako sorry, ale už 30 let nejsme ruská kolonie. Markéta Pekarová to řekla ještě lépe, a sice ať se jdou bodnout. Ale tak okej, Rusové si o sobě myslí hodně, ale ten pravý problém je, že někteří Češi schvalují útoky ruských extremistů na českou ambasádu a dokonce i toto trestní stíhání. Paradoxně to dělají tyto rádoby vlastenci. V anketě hlasujte, zda si myslíte, že je toto chování v pořádku. Já jsem moc rád, že jste video dokoukali až sem. V komentářích můžete diskutovat na tato témata. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pro další keci a názory liberála dejte odběr se zvonečkem. Zatím ahoj.